Dámy a pánové, já vás vítám do našeho videa. Dneska tak tu máme další video, herní video. Wow, to jste nečekali, co na herním kanále? Já vím. Dneska je to z BNG Drive a kdo tuhle hru nezná, je to vlastně, hele, závodní hra, dalo by se to považovat za závodní hru, ale auta mají tady extrémně realistickou fyziku, model crashe je tady extrémně realistický, všechno vám může upadnout z auta od zrcátka po kolo. Hele, pojďme na to, uvidíte sami. Tak, tady máme tohleto auto a máme dojet do cíle. Ale, sledujte jenom, kde je ten cíl, počkejte, já jsem tohle ještě nehrál, jo, ale viděl jsem to na miniatuře. Jo, aha, OK. To počkej, to jsme dali líp, než jsem čekal, počkej. Tak, dobrý, a jeď. Teďka skočit, ne. To je přesně, o čem mluvím. Znova! Tohle musíme dát. OK. Když já dělám přemýšlím, tak jsme jako dali dost těžký challenge hnedka na začátek, sakra. Ne! Já jsem si rozbil nádrž. Vlevo dole vidíte vlastně, co máme jako rozbitýho z auta. A právě jsem, mám pocit, jako proděravil nádrž jako benzínu. Takže, auto ani už nejde rovně a... co se to stalo? OK, hele, občas to buguje tu text. Hele, na první pokus minule, tak to bylo docela v pohodě. Tady musíme mít větší speed, aby jsme se tam nezarazili zase minule o nádrž jak minule. To je moc, ale možná to je ale moc. Dobrý. V klidu, Vítku, v klidu. Počkej, máme tady ještě první osobu, můžeme dát, ale proč to nejde? Jo, mě to chcíplo. OK, chápem. Fakt tady jako řešíte všechno. Teďka si tam na automat, jo, převodovku, ale můžete si tady jdeme i řadit. Tak, a teď. Teď full speed, kámo, mě to zatáčí, to auto prostě zatáčí samo. Ne! Počkej, jsme v cíli? Jeď! Wow! První misi máme hotovou, jdeme na další. Tady jednoduše máme tuhle tu buginu a musíme se dostat nahoru, tady přesně po téhle lajně a prostě po checkpointech. A jak už jsem říkal s tou reálnou fyzikou, nebude to úplně lehký jako v GTAčku. Oh shit. Ale vypadá to, že tohle auto jako by to mělo, můj bože, tohle vůbec nebude tak jednoduchý, jak jsem si myslel, počkejte. Ne! Znova a lépe. Teď tady pěkně přes gumu, tak. Počkej, a teď se, hele, teď v klidu, ještě dokud to není tak strmý, se naštelujem. A vole, jeď, vál to. Tyhle, tohle z první osoby absolutně nejde hrát. Tady, ty vole, ne! Hej, ty vole, tohle je nekřesťanská hra. To mě úplně extrémně trestá. Hej, ale extrémně to, mě tohle se baví natáčet, takže pokud byste chtěli pokračování, kde bychom zase vyzkoušeli něco jiného, jsou tady i mody, co vytvořili vlastně lidi, tohle je přímo od hry. O ne, kámo, co jsem to zase... Tak určitě mi napište do komentářů, mrskněte na tohle video like a pane bože, kámo! Hej, počkej, je to v pohodě, stále jedem. Sice já nevím, jestli bychom se měli držet jako v té bílé tady linii nebo ne, ale... Vezmeme to tady přes ten koridor. A to by se jako mělo být v pohodě, ne? Ne. To auto si dělá, co chce. Tohle zkusíme taktiku tady po levé straně. To by mohlo fungovat, ano. Tak a nesmíme se zase překotit. Tak, dobré. Teď tady to je pohoda. Zatím žádný damage na autě nemáme. Všechno je v pohodě, tak jak má být. O můj bože. Tak jeď. Krásně, máme checkpoint. Kudy mě to vede, pro boha? To si děláš prdel. Ne! Já jsem kokot! Přiznám, že jsem mohl si mohl jsem si dát jako lehčí mapy na začátek. Ale vole, já, aby video bylo zajímavý a já, že expert vole v řízení, tak jako hned tady to odpálím těma, jo? To si děláte srandu. Občas jako rychlost není cesta, jo? To už jsme se teďka tady vlastně mohli přesvědčit, že prostě čím vlastně možná pomaleji tady jedete, tím lépe pro vás. A až na to, že tohle auto jen lehce jako tomu tady dáte plyn a to auto prostě vyrazí. A mám pocit, že jede stejně rychle, má stejně rychlou zpátečku, jak ty vole dopředu. Počkej, tak, hezky pomalu, Vítku, ty vole, teď to neposer. Kolik to má checkpointu, nevidím to někde. O můj bože. Tak. Krásně. Ty vole, hej, normálně... Ježiši!
Vítku, pojď prosím. No ano, tak úplně v klidu, jo, pomalu. Pomalu. I sebejistě. Nic se nesmí posrat. Tak. Dobré, dobré, dobré. Nikam to neuspěchat, já už znova to zapínat nebudu. Protože co? Protože to... Oh, zvládnu! Zvládnu to! Ty kriple, ale tak co teď, počkej. Teď máme tady patovou situaci. Tak. Úplně v klidu si tady sjedem, jo, hele, tohle auto má, vole, péra odpružený, že přejede i jako celý barák. Tak. Krásně, a tamhle už vypadá, že to jako, jo, tam to pokračuje, ten přejíždíme na silnici, aha, tak nevadí, ty vole, počkejte, rašnem to, já nevím, tak asi možná trošku rychlosti. O, dobře jsme zvolili taktiku. Máme hotovo! O, děkuju! Ah, dobrý, jdeme dál, co tu máme dál? Dámy a pánové, v tomhle tom. Tak máme 0,4 litru benzínu, co nám zbývá, a musíme dojet do cíle. A co jsem tak jako četl, tak to nebude vůbec sranda. O, jdeme na to. Musíme jezdit ekonomicky. Teďka jsme jezdili čistě neekonomicky. A musíme využívat každý. O, počkejte, hele. Počkej, tady to roztáhnem. Musíme fakt jezdit jako pomalu a jako, ne pomalu, prostě... Když bude kopec, musíme jako využívat prostě sílu větru, sílu aerodynamiky a všeho možného, aby jsme dojeli vůbec do cíle, jo? A vůbec se mi to nelíbí, protože ta kontrolka je fakt jako tady vidíte, tak je skoro jako na nule. Ne, ty vole, tady jedu dokonce moc rychle. Aha, mně už došel benzín. O ne, že já se, o, co se tu zase řek? Já dojedu na 7. checkpoint a už nemám benzín, děláš si prdel? Och jo, dámy a pánové, bohužel. Musíme znova. Tak to musím šetřit třeba 10x víc, než jsem si myslel. A jedeme teďka s vypnutým motorem. Teď, jestli to nevíde, tak už nikdy. Pěkně bez, oh shit, počkej, ale to projedu. Ne! Ty vole, ne, mě už zase došel ten benzín. To si děláš prdel. Tak počkej, tak teď už musíme jet jenom z kopce, prosím. O můj bože, tak teď. Bože, stůj při mě a ať jedeme jenom z kopce, jinak jsem prostě v prdeli zase a já to znova nepojedu. Přidej! Jeď! Já ti už nepomůžu, já můžu jen tlačit očima. Neumím řídit ekonomicky, prostě neumím asi. Greta by ze mě neměla teda radost. Dobře, fajn.